also. No, nic se děje. Přátelé, dobrý večer. Děkuji za pozvání na tady tu bohulibou akci. Já jsem se chtěl zeptat, je tady pan starosta? Pan starosta tady není. Já jsem se ptal, já toho využiju, že tady není, protože má tady být. Já jsem se ptal několika lidí, jestli přijde pan starosta, a všichni mi řekli, ten nikdy v životě nepřijde. Je to veliká škoda, protože to jsou věci, které se ho přímo týkají. A já bych chtěl říct takovou věc, že jestliže se tady řeší tak fantastické věci, to jsou přímo návody, jak město tohoto měřítka a úžasné město, které má potenciál v podstatě stejný jako Litoviša, jakým způsobem to město pozvednout do výšin maličkýma a jemnýma dotýkama na začátku a potom velkýma investicema v budoucnu. Znojmo je krásné město a myslím si, že si to zaslouží, a jestliže Peča Kuča je tady už po desátý, tak nechápu, proč takový člověk jako starosta nebo někdo jím vyslaný tady není. Další věc, co jsem chtěl říct, poděkovat těm svým předřečníkům. Já jsem hrozně rád, že jsem na konci, protože si můžu libovolně natáhnout a mě vždycky zajímá, jak se to promítá, protože já jsem už asi na 8. Peče Kuče, včetně Víně, kde se to celý zvrhlo, kde lidi nedodržovali tady ty 20 vteřiny a tady ty 2 minuty. Ti řečníci byli většinou opilí a šlo spíš o takovou show a vůbec ne o to umění, o to něco hezkého tady ukázat. Takže já v podstatě nevím, co bych tomu řekl. Jako to, co tady předcházelo přede mnou, bylo naprosto skvělý a ten výběr je úžasný. Jestli se to tady opakuje po desátý, tak to je teda, tak v tom případě jako smekám. To jsou věci, které potřebuje vidět starosta, tak je potřeba ho chytnout a přišlo sem přitáhnout a posadit ho tady na to místo prostřed a na silu mu udeřit oči a nějakým způsobem ho nutit a být. Tak říkám na silu, no, nějakým způsobem prostě přinutit, protože většinou ti starostové a místo starostové vůbec vlastně nemají zájem a o to svý město jsou tam dosazeni úplně z jiných důvodů. A přitom jde o to, aby člověk v podstatě to svý prostředí si tvoří. Vlastně architekti jsou lidi, dneska je to věnovaný celý architektuře, kteří o to svý prostředí mají zájem a jsou schopni dělat třeba i zadarmo. Ale a měli by si ho vlastně vytvořit k obrazu svýmu a dělají to vlastně pro veřejnost a ve skutečnosti jsou nechtění a jsou braní jako něco, co v podstatě není potřeba. Takže já to musím vědět, v Česku vychází ročně 800 architektů z vysokých škol a nemám pocit, že by se něco radikálně změnilo k lepšímu. Naopak, při těchto volbách měli architekti třeba v Praze toto nejhorší postavení a budovali ti, kteří říkali, toto my zatlačíme a rozvoj architektury mi potřeba. Takže těm obrázkům, jestli můžu poprosit, no, jestli byste to dali od začátku. Já jsem potřeboval tady nějaký úvod říct, nemál jsem si to odpustit, ale předpokládám, že to asi nepůjde, protože tam sedí někdo, kdo to tam zmáčkal a už to bude. Jestli si vzpomínáte na ten první barák, co tam byl, z toho většina, to byla stavba, kterou začneme stavět v Arešském klášteru v Praze. Byla to stavba bytového domu a v podstatě my jsme to navrhovali úplně do detailu a ten toaletní papír tam vystečený, to byl detail, který jsme tam navrhli. Opravdu celý ten dům je vystavěný vlastně z takových obličejů, protože si myslím, že to do toho prostředí těch bývalých politických parátů patří. Jo, to byl tady tenhle ten dům.
Děkuju. Další obrázek, prosím. Toto jsme vlastně navrhli jako artefakt z toho objektu, je to typový výrobek, ale nám se to tam zrovna hodilo. Prosím, další obrázek. Toto je zařízení, které na jaře budeme stavit v Slavkově. Je to vlastně soběstačný, energeticky soběstačný objekt. Využívá veškerých vlastně poznatků tady ze získávání energií z vodních ploch a podobně. Je to dělaný pro firmu Likos, která vyvíjí fasády, svislí fasády. Takže toto jsem navrhl k narozeninám tomu majiteli, který je můj kamarád, a ten objekt bude postavený během 6 týdnů. Je to montovaná stavba, měla by být vlastně celá zrealizovaná za 6 týdnů. Je to laboratoř právě na vyvíjení tady těch technologií. Na dalším obrázku je věž, kterou máme stavět na Dolní Moravě. To je taková jako procházka v oblacích. Je to věž s mnoha takovými přírodními atrakcemi, s větrníky a podobně. Bude to vlastně celodřevěná stavba a vlastně má generovat taky nějakou energii, ale je to spíš taková jako atrakce. Ta konstrukce je velmi složitá, tak možná už v létě příštího roku ji bude možná navštívit. A další objekt je, který jsem teď dodělal v Chorvatsku, nebo nedávno, pro mého kamaráda. Je to objekt vystavěný z Bračského Vampence, který se těží na ostrově Brač, nedaleko odsud. Tam dělám celou takovou, pro několik klientů takový stavby, další by se měl začít stavět vlastně teď už na podzim, tam se může stavět jenom v zimě, protože v létě to není možný kvůli turistům. Objekt je jednoduchý, vlastně inspirovaný tím historickým centrem města Zadar, kde vlastně jsou antické památky a jsou tam takové ty dvorky, které v těch největších vedrech vlastně vytváří chládek, který je vlastně otevřenýma dveřma hnaný do toho interiéru. Toto jsou moje experimenty v Brně na Křídlovické ulici, kde stavíme tady ten objekt, který je v pozadí. Já jsem v podstatě vytvářel takové teorie, jakým způsobem vlastně se chovat v historickém prostředí, jak určitý látky z toho prostředí natáhnout do okolí a jak vytvořit vlastně novodobou strukturu, která koexistuje s tou starou. A to jsou takové spíš teď konceptuální výsledky, nicméně už je realizujeme v dalších stavbách, které vlastně připravujeme. Toto je vlastně další takový experiment, to byl objekt, který jsme měli v Domě umění v Brně, který se nám vlastně rozvinul do tolika podob, že už se nám to vymýká z rok, máme už celou řadu vlastně kolem 10 těch věží, které různě hodláme stavit a umisťovat, mají zrcadlový povrch, aby odrážili svý okolí a nějakým způsobem s ním komunikovali. Je to zase taková věc, která je experimentální a až jich bude tolik, že už vlastně by mohli tvořit malé město, tak je vtáhneme nebo umístíme na jedno místo a tam z nich uděláme takovou věc, jakoby jednu stavbu propojenou nějakýma skleněnýma tunelama. Tady se měnila, tady jsme ji přesunuli do Litomyšle, kde byla 3 měsíce nebo 4, a ta věž vlastně komunikuje s okolím tímto způsobem, záleží na to, že je zprovývané, ale fotografie, které vznikaly, vlastně vytvářely novou realitu, která mě zajímá a která vlastně vybudila další takovou velkou experimentu, s kterou dál pracuju. Tu stejnou věž jsme nadstavili u patro, stál se z ní takový periskop, který je teď umístěný v Letohradě, u renesanční tvrze, ale je v přírodě. Po první to bylo v interiéru, po druhý v tom městě Litomyšlí a po třetí je v přírodě. Vedle ohrovské lípy a vlastně je možnost, nebo je tam napsáno, že kdo tu věž zajímavě vyfotí, jak mi pošle fotku,
máme obrovské množství fotek od turistů a nějakým způsobem s nimi hodláme pracovat dál, protože je to taková hravá věc, která prostě turisty a nakonec jí malý dětka zaujala. Já jsem tam byl nedávno, byl tam nějaký malý kluk, říká, jako to není neviditelná věž, já uvidím, to mají podvodní ten Franek. Je to už trošku jinak, jakože než Libra úplně neviditelná. Toto je objekt, který nazývám Polštář, je to experimentální dům, který je vytvořen roboticky vlastně v polštáře na čtyřech nohách, který vlastně v měřítku 1:1 bude někdy snad vystaven ve veletržáku, kde už tam teď máme konstrukci, tak je vytvořen vlastně tancem tanečnice, nějaké baletky a my jsme ten její pohyb zdigitalizovali a vlastně vytváříme tento objekt tady tou metodou robotickou. Toto je taková moje největší radost z poslední doby. Je to ručenka, která zahrnuje vlastně první rok vlastně po mým instalování v Liberci, kdy prostě jsme dali veškerý know-how naší školy do tady té tlusté knížky a myslím si, že další ročenka bude ještě další upgrade tady toho a jsem hrdý na to, co studenti dokázali a že i tady vlastně se prezentujou, tak to je tak všechno. Díky.